Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Senkor. Senkor, 50 let inovací. Co potřebujete k udržení ideálního klimatu v domě, na chalupě nebo ve své kanceláři? Výkonnou a praktickou klimatizaci. Takovou, která je vybavena kompletním příslušenstvím pro odvod vzduchu a utěsnění oken. Takovou, která se snadno používá a jejíž dálkové ovládání budete mít po ruce vždy, ať jste kdekoliv. Takovou, pro kterou najdete uplatnění po celý rok. A taky takovou, která je maximálně šetrná a ohleduplná k vám, vaší peněžence i k životnímu prostředí. Tak dovolte, abych vám dnes představil jednu, která všechno jmenované zvládne. Senkor SAC MT1238CH Wi-Fi All Seasons. Rovnou na začátek si řekněme, že v balení najdete naprosto všechno, co byste mohli potřebovat. Tedy tělo mobilní klimatizace, včetně filtrů vzduchových vstupů a výstupů, dálkové ovládání s LCD displejem a dvěma bateriemi i těsnící sadu pro střešní křídlová a vyklápěcí okna. Prostě dokupovat nic nemusíte a klimatizaci můžete používat už pár chvil poté, co si ji přinesete domů. Instalace klimatizace je snadná a zvládnete ji sami v pohodlí domova. Stačí využít stavební otvor ve zdi. No a pokud ho nemáte, použijete textilní rukáv, který uchytíte na okno a jeho rám pomocí suchého zipu, který ovšem funkčnost okna nijak neomezí. Do otvoru těsnění přidáte výpustní hadici, ta pak odvádí přebytečné teplo z klimatizace. A díky těsnění na okně se nemusíte bát ani hmyzu. Rukáv funguje na všech typech oken. Senkor mobilní klimatizace SAC MT1238CH Wi-Fi All Seasons vám může nabídnout své služby po celý rok. V létě vychladí váš domov o ploše až 47 metrů čtverečních, a to s minimálním odběrem energie, protože chlazení zvládá v kategorii A++. Požadovanou teplotu je možné nastavit v rozmezí od 17 do 30 stupňů Celsia. Když není třeba přímo chladit a stačí jen osvěžit a rozproudit vzduch, pak je k dispozici režim ventilátor. Rychlost můžete snadno nastavit ve 3 stupních. No a v zimě vám s účinností opět A++, tedy opravdu velmi úsporně, i zatopí. No a když na jaře nebo na podzim dorazí sichravé počasí, využijete naplno režim odvlhčování. V tomhle režimu dokáže Senkor SAC MT1238CH zaskočit i za specializované přístroje. Mobilní klimatizaci můžete ovládat přímo přes dotykový panel, případně přes dálkové ovládání. Ale proč byste se bránili době? Nejsnáze budete klimatizaci ovládat z aplikace Senkor Home ze svého chytrého telefonu. Z vedlejší místnosti nebo z auta cestou domů budete mít klimatizaci vždycky pod kontrolou. Uvidíte, jaký program právě běží, cílovou teplotu i aktuální teplotu v místnosti. Snadno si nastavíte časováč nebo třeba týdenní plán. Na důležité akce vás potom upozorní notifikace. Jsou tu ale i další funkce, jako například časovač, díky kterému můžete libovolně volit a plánovat dobu, kdy chcete, aby byla klimatizace v provozu. A ještě snadněji a komfortněji to zvládnete v aplikaci Senkor Home. Funkce Sleep sníží rychlost ventilátoru a upraví fungování klimatizace ohleduplně a úsporně, ale stále efektivně. Zkrátka, aby se vám dobře spalo. Díky funkci AutoSwing pohyb lamel na výstupu vzduchu ještě zvýší a zlepší rovnoměrnou distribuci ochlazovaného vzduchu po místnosti. Snadno čistitelný vzduchový filtr zase zabrání víření prachu a filtruje mechanické nečistoty, prodlužuje životnost klimatizace a zabraňuje její zanesení, takže klimatizace stále skvěle funguje. Klimatizace se snadno přepravuje na 4 integrovaných kolečkách, no a když už není zbytí, poslouží k přenesení zapuštěné rukojeti. Chcete konečně strávit léto v pohodě a příjemném ovzduší? Pak je mobilní klimatizace Senkor SAC MT1238CH Wi-Fi All Seasons přesně to, co hledáte. Senkor.